Tak chtěl bych vám představit další insekticidní postřik proti lezoucímu hmyzu, je to zejména proti švábům, ale funguje to samozřejmě i na jiný druhy škůdců, který jsou v domácnosti lezoucí. A to Attack Microcif 10MC. Těle těch různých insekticidních postřiků se prodává na trhu je spousta. A tenhle ten Microcif je možný zajímavý, protože je to jedna koncentrát, který rozmícháme. Těle těch 50 ml je na 2 litry. Když zaschne ten postřik, tak se utvoří jakési mikrokapsule, což znamená, si můžete představit takový malinký skleněný, v přeneseném slova smyslu, nádobky plný toho jedu, toho insekticidu. A funguje až v případě, že ten hmyz ho jakoby došlápne. Já vím, že to zní dost zvláštně, ale je to tak. Jo. To znamená, on se zbytečně neaktivuje dřív, než ten hmyz, nebo samozřejmě jiný členovec přes něj jakoby přejde. Jo. Toho činí docela zajímavý, protože on další z věcí, která jakoby je dobrá na něm, že tolik nezapáchá, jo? Protože se neuvolňují ty škodlivé látky do ovzduší. Je to určený pro neprofesionální použití a samozřejmě musí se dodržovat všechny ty bezpečnostní pravidla, které jsou s tím spojené. Takže bacha, když máte doma nemocné dítě nebo těhotnou ženu, tak si přečíst vždycky ten příbalový leták. Vždycky se podívejte u nás na stránkách, my ty příbalové letáky tam, my je tam máme vložený, takže tam si přečtěte, jaký rizika jsou s tím spojení. Prostě chovejte se k tomu, jako, že to je jed. Jo. Ta aplikace je velmi snadná. Říkám, tahle 50 ml nádobka nám stačí na 2 litry tekutiny, rozmíchá se to se 2 litrama vody. To znamená, my dáme tak zhruba třetinu vody do toho rozprašovače, dolijeme tam tuto tekutinu, pořádně to promícháme a zbytek se doplní tou vodou do toho požadovaného množství. A pak se to aplikuje zejména na spodní stranu nábytku. Jo, ten hmyz se většinou schovává v různých špírách takhle dole. Takže tam my to potřebujeme dostat a tam to teda postříkáme. Začne to účinkovat zhruba po 6 až 12 hodinách, až jakoby potom zaschnutí. A ten účinek je poměrně dlouhý, až v řádech měsíců. Jo. Pokud to nesetřeme. Kdyby se nám náhodou stalo, že bychom to stříkli někde, kde to přichází do styku s potravinami, to znamená stůl nebo kuchyňská linka nebo něco takového, tak to pak pečlivě musíte umýt, aby tam zbytky toho insekticidu nezůstávaly. Jo. A jinak si můžete ošetřit prostě nábytek, spodní strany nábytku. Jo, všade, kde ty šváby a ty rusy se vyskytují, oni samozřejmě vyhledávají takové ty tmavé úkryty a tam se prostě schovávají. Takže to byl přípravek Microcif, zejména proti švábovitým, jako je třeba rus domácí nebo jiný, jo? Ale i proti jinému lezoucímu hmyzu.